On je takovým symbolem těch poválečných let tady, kdy kultura neměla na růžích ustlánou a těch umělců tady bylo víc a nejdřív vlastně skončila válka, takže jedno hrozné období skončilo. A pak tady bylo velmi krátké období do roku 1948 a pak nastoupil prostě režim, který prostě určoval, co mají lidi poslouchat, jak se mají chovat, jak ta společnost má vypadat jako celek. Prostě nastoupil tady totalitní režim. A každý, kdo v totalitním režimu něco dělal v oblasti kultury, vám řekne, že buď teda se zlomil ve prospěch toho, co chtěli ty funkcionáři komunistické strany, anebo prostě tu kulturu dělat nemohl. Řada lidí třeba skončila, když vemu tu populární hudbu Big Beat, skončila v undergroundu, protože oficiálně hrát nemohli. No a tito lidé prostě holt neměli na duši ustláno. Ta vážnější třeba kultura to měla možná trošku jednodušší než třeba ty nové vlivy, které sem přišly ze západu, nicméně ani oni to neměli jednoduché, tak on je prostě symbolem té doby těch lidí, umělců, kteří tvořili, bez ohledu na to, jaká ta doba byla. Nakonec já jsem dneska v svém projevu říkal, co on všechno tady dělal, nebo jak ta jeho životní pouť byla vlastně pestrá i z hlediska té umělecké dráhy. No a jak jste viděli, tak jeho dcera zpívá dodnes ve souboru Chora Konkontika, takže asi se ta láska hudby dědí a prostě já si myslím, že jsme se rozhodli správně a bohužel on to ocenění v době svého života získat nemohl. A je potřeba vzpomínat, že ta doba nebyla vždycky taková, že ta kultura to neměla tak jednoduché jako dneska. Dneska vlastně můžete cokoliv. Jo, pokud neporušujete zákony, tak můžete v té kultuře tvořit vlastně cokoliv, co máte na mysli. Buď to lidi vemou, nebo to nevemou. Tehdy to bylo komplikovanější v tom, že to vůbec nebylo o lidech, ale to bylo o těch, co řídili tu společnost a říkali, to se nám hodí pro ten režim a to se nám nehodí. Takže fakt jako ocenění těch lidí z té doby.